Na kredence.cz najdeš kuchyně s příběhem. Kvalita a styl přichází do vašich domovů. Z Německa k nám míří krásné linky Za ceny, které dávají smysl. Kredence.cz kuchyně pro nový začátek. Krása a kvalita za dostupnou cenu. Se spotřebiče i bez nich vše připravené. Kredence.cz splní sen o nové kuchyni. Moderní i klasické, malé i velké. Každá kuchyň čeká právě na vás. Stačí si vybrat a nechat dovést domů. A váš domov získá nové srdce. Kredence.cz druhý život kuchyním. Poctivý výběr A rychlé dodání. kuchyně s příběhem, které mají styl. Kredence.cz Domov, o kterém jste snili.